Ahoj, lidé dobří. Tak tady se mi dělá cibule, cibulka. Je to jedna veliká, ne větší, ale veliká cibule. Řekla bych, že by se do ní vešly dvě středně velké cibule. Tak, ta se mi tady dělá. Tady mám půl kila pokrájených kuřecích prsou, tři slovenské papriky, půl konzervy krájených loupaných rajčat ve šťávě, sůl, sušená zeleninka, sladká paprika. A budu dělat něco na způsob maďarského perkeltu, akorát, že to bude z kuřete. Tak, cibulka začíná chytat barvičku. Ještě trochu ji nechám. Tahle je lepší, když bude trošku jako dohnědá. Teď si na tu cibulku přihodím ty pokrájené slovenské papriky. Tak. Nechám osmahnout ty papriky. No. To byly papriky. A teď si k těm paprikám přidám tady ta rajčátka. Tak. Přidám trochu soli. To můžeme dodat vždycky, ubrat pak už ne. Moje oblíbená sušená zeleninka. Jedna, dvě, tři. Jsem se spálila, tak jsem si to rozsypala. No, to je jako vždycky něco, se mi vždycky musí přihodit. Jedna, dvě, tři lžičky sladké papriky. Kdo rád ostré, přidá si pálivou papriku. Já ostré nemusím, tak si ji tam nedám. No. Rodina, kdo z nich si to chce přiostřit, máme tady na to prostředky, kterými si to může upravit. A teď do toho základu přihodím to kuře. Je toho půl kila kuřecích prsou. Kdyby na mě bylo, dala bych si stehna, ale rodina raději prsa, tak proč jim nevyhovět, že jo? No. Oni za odměnu mi ukážou, jestli jim chutná nebo nechutná, ale většinou jim vždycky chutná. Tak. A teď přileju vodu. Tak. Takhle po hladinku. No.
A můžeme dusit. Do měka. Což u kuřete netrvá dlouho. Tak lidé, dobří, chybička se vloudila v zápalu přípravy oběda. Už jsem to zahustila bez vás, ale stejně už to všichni znáte. Prostě voda, sůl, mouka, rozkvrlat do hladka a zalejt. No. Takže tady já už mám hotovo, zahuštěno a už jenom čekám, až se mi dovaří těstoviny. No. Já se příště polepším. Slibuji. Tady se mi vaří ty těstoviny. Tak. A tady jedna malá dětská porcička našeho kuřecího, jakože perkeltu. Tak, tak to vezmeme zblízka a dobrou chuť.